Milí přátelé, kteří se podílíte na vedení této nemocnice, milé řeholní sestry, oči Josefe, vy všichni bratři a sestry zde v tomto kostele Panny Marie Bolestné i vy, kteří se s námi spojení prostřednictvím televize Noé. Jsme dnes v kostele, který je součástí nemocnice svaté Alžběty zde v Praze na Slupí. Ta nemocnice je tu dlouho, už více než 300 let a není ojedinělá. I zde přítomné řeholní sestry na mnoha místech měly nemocnice, které se věnovaly nemocným. A my se můžeme ptát, v nemocnici se léčí. Co to je vlastně léčba? Vy byste nám o tom mohli, milé sestry a bratře, vyprávět. Co to je léčba, kterou třeba zrovna teď tady v této nemocnici prožíváte? Našel jsem takovou jednoduchou definici, že léčba je soubor opatření, které se snaží ovlivnit průběh té nemoci. A je to tak, paní primářka by mě to také odsouhlasila, že i ze strany lékařů, personálu je celý ten proces léčení snaha ovlivnit průběh té nemoci. A my jsme rádi, že žijeme v době, kdy se to lékařům díky té moderní medicíně daří lépe než dříve, když nebyly ty prostředky, které máme dnes. Ale v církevních nemocnicích, kterých máme u nás 5, je to tak, že pane inženýre, pane doktore, 5 máme církevních nemocnic, tak se ještě co si k tomu přidává. A co? O tom nám vypravovalo to Boží slovo, které jsme dnes slyšeli. Slyšeli jsme, jak Ježíš byl u Genezareckého jezera a tlačili se na něho zástupy. Tlačili se proto, aby slyšeli Boží slovo. Je to zajímavé, kde se dnes tlačí lidé na sebe. Spíš tam, kde se protestuje, kde se vyjadřuje nespokojenost. A tady vidíme úplně jiný obraz. Lidé se tlačili na Ježíše, protože cítili, že v tom slově je síla. V Božím slově je síla. Síla, která proniká až k srdci, do toho nitra, tam, kde, když ji člověk má, tak je silný, aby snesl i nemoc, aby snesl různé těžkosti. A my děkujeme Bohu a uvědomujeme si to, že toto je to, co ovlivňuje ten průběh nemoci. Slyšeli jsme v tom evangeliu, jak to Boží slovo, to, co Ježíš řekl, když řekl Petrovi, zajeď na hlubinu a spuste sítě k lovení, jak to změnilo tu jejich situaci. A to je ta síla Božího slova, že ono mění situaci člověka. V nemoci, ve zdraví, tehdy, když se cítíme nějak rozhození životem. A tak to chceme si spojit s touto liturgií i s tímto dnešním dnem, s touto bohoslužbou. Že je tu také Boží slovo, které umí měnit tu naši situaci. Dokonce tak, představte si to, pro apoštoly to byl nečekaný rybolov. 2 lodi plné ryb. Co by asi měli udělat? No radovat se, zítra nebudeme muset jít na moře, máme zásoby. A to Boží slovo tak změnilo ten jejich život, že opustili ty lodě plné ryb a šli za Ježíšem. A tak my jsme rádi, že Boží slovo má tuto sílu, aby měnilo náš život. A proto chceme i vám, drazí nemocní, vám, kteří jste zde v tomto kostele, ale vy, kteří jste všichni doma, aby Boží slovo měnilo tu vaši situaci, kterou zrovna prožíváte. A to druhé, co si můžeme uvědomit z toho Božího slova, když přijde do našeho života nemoc, když přijdou zkoušky, tak podléháme snadno malomyslnosti. Že to je jakási přikrývka, která nám vezne to slunce, to světlo a člověk je malomyslný. Je zajímavý citát slova, která nám zůstaly po svaté matce Tereze. Věnovala se hodně nemocným a trpícím ubohým lidem a řekla kdysi, na každou nemoc je nějaký lék. Jenom na jednu nemoc není lék, když člověka nikdo nechce.
když o něho nikdo nestojí. A my když dnes prosíme také za tuto nemocnici a za další církevní i další nemocnice, tak prosíme, aby v nich byl ten duch, aby nezůstávali nemocní sami, aby vy jste cítili, že tu je kdosi, kdo přestože je zaměstnán jako lékař nebo zdravotní sestra, pečovatelka, ošetřovatelka, že se o vás starají. Slyšeli jsme, že tam, kde člověk nepodléhá malomyslnosti v tom prvním čtení, že tam Bůh zažehuje v srdci toho člověka světlo. Nejvíc světla a sílu jeho poznáme ráno. Nedávno jsem dostal fotografii s východem slunce a bylo tam napsáno, to je krása. Každé ráno, i vy ve velkém městě, ani si to neuvědomujeme, vychází slunce, které vnáší do toho dne jas. A svatý Pavel v tom čtení mluvil, že ještě jiné světlo, které potřebujeme, aby takové světlo scházelo v našem srdci, aby prozářilo naše myšlenky, naše slova, to, co chceme dělat. A o toto světlo pro vás, kteří pracujete, nebo zrovna jste ve stavu nemocných, chceme i při této mši svaté prosit.